Tak obecně nám asi začátek moc nevyšel, tak jak bychom si představovali, protože si myslím, že v tom začátku jsme všude byli druzí. Od takových těch prvních 50 minut, kdy jsme nemohli založit vlastně žádnou akci, ztráceli jsme hodně balony, měli jsme tam laciný ztráty, vlastně nevyhrávali jsme osobní souboje a pak si myslím, že jsme postupně se do té hry dostávali, ale bohužel tak jak vlastně co ty utkání rozhoduje, vlastně tak jsou nějaké nedůslednosti a mě mrzí, že to vlastně potkalo nás, ať už při prvním nebo při druhém gólu, protože vlastně nedůslednost tří hráčů, přetočený těžiště vlastně na druhé straně Chlumecké centruje a volný Zlatohlávek nám dává gól, takže z mýho pohledu zase my si nemůžeme dovolit prostě tohle, aby tři hráči nám vypli ve středu hřiště vlastně, já ani nebudu jmenovat, protože vlastně z té situace to vyplývá krásně, jo, nezavřený prostor vlastně navázání se s Chlumeckým a zbytečný prostě gól a víme prostě, že ty první zápasy jsou o tom, že pustit soupeře do vedení je velký luxus, že to bude těžký a samozřejmě se to i ukázalo, protože my víme, že ta naše koncovka, i když si ty šance vytváříme a dneska jsme zase to potvrdili, že jsme si je vytvářeli, ale bohužel, ať už to bylo úplně ve finální fázi nebo v té předfinální, tak jakoby to řešení z naší strany prostě není dobrý a my jsme si ty šance vytvářeli i vlastně první poločas, když jsme hráli v plném počtu vlastně proti Pardubicím, který byli v plném počtu a stejně jsme si je vytvářeli potom i v tom vlastně přečíslení, takže tam asi hledat příčiny vlastně, to je první věc, hledat příčiny v neproměněných šancích a v lepší vlastně předfinální fázi, která nás vlastně provázela, protože třeba první poločas Petr Rajberg, Mára Havlík, prostě strašně moc ztracených a vyhozených balónů zbytečně před 16, kde jsme se tam dobře dostávali střídelních prostorů, jsme takhle chtěli vlastně to samý vlastně druhý poločas, tam zase myslím, že lepší orientace ve vápně, ať už to byl Cicília, Vechy měl potom vlastně šanci, Marko Kvasina měl šanci, takže nemůžeme říct, že bychom si ty šance nevytvořili, ale když nejsme schopní dát gól, dáme ho až na závěr a pak se bohužel stane ta věc, že se chováme prostě jak prostě nějaký kluci, kteří si tadyhle přijdou zahrát fotbal prostě a jako pro mě to je nepochopitelný proto, protože už se to stalo po několikátý, že hrajeme přečíslení a dostaneme prostě branku a já samozřejmě chápu, my jsme chtěli to utkání zvládnout na 2-1, ale prostě musí to mít nějaký řád, musí to mít nějakou organizaci a musí to mít nějakou zodpovědnost. A tu zodpovědnost to nemělo v té situaci prohranej souboj jeden na jednoho Markem Havlíkem, nenavázání se vlastně situace s dalšíma hráčema Pardubic. A proč ty Pardubice tam jsou, my tam nejsme? To je potřeba si položit takovouhle otázku a nějakým způsobem si to vyříkat tohleto, protože my jsme na to určitě špatně reagovali. Takže určitě z této situace jsem smutnej. Ne, že zase jako tam napíšete, že jsem nazlobený a tohleto, ale mě to mrzí prostě takovýhle věci a takovýhle zbytečnosti vlastně už nás stály spoustu bodů a dneska to bylo zase o tomhle tom, prostě, že nás to stojí potom. I ten bod by v podstatě jakoby byl by málo pro mě, ale aspoň by něco řešil, ale my prostě ještě dostaneme tu branku navíc a z toho pohledu prostě to je velmi špatný pro ten tým. Dobrý den, pane Svědíku, vy už jste to zmínil, ty přesilovky, to už je po několikátý, že to byly ty Budějovice, pak tady Boleslav teď znovu. Čím si to vysvětlete, že v těch 10 se vám nedaří? No není tam taková zodpovědnost a koncentrace prostě. Myslíme si, že prostě vždycky tam bude někdo jiný, spoleháme jeden na druhýho, ale ve finále prostě necháváme tomu soupeři, jo, podceníme ty situace a necháváme tomu soupeři moc prostoru, protože kdybychom to nepocenili, tak tam ten prostor není. Jo? Dneska zase asi ta situace byla jiná v tom, že samozřejmě jsme chtěli, s tou Boleslaví jsme vedli, pokud si dobře vzpomínám, tady to bylo jakoby trošku horší vlastně v tom, že jsme dotahovali a chtěli jsme ještě dát tu vítěznou branku, ale stejně prostě nesmí se stát, aby jsme to měli prostě takhle otevřený a myslím si, že co jsem se na ten, když jsem to mohl vidět, takže vím, o čem mluvím. Pan Kovář tady přiznal, že měl taktiku založenou na dlouhých balonech za obranu a přišlo mi, že jste to nezachytávali moc po těch stranách, jak jste to viděl. No, já si spíš myslím, že jsme nezachytávali potom ty odražený, odlavičkovaný balony do prostoru, ale to bylo v prvním poločase. Já si myslím, že pak jsme se postupně zlepšili
A má pravdu v tom, že vlastně druhý gól padnul po balonu, no, za obranu, no, ale jak říkám, my jsme se v tom chovali tak, jak jsme se chovali, takže tam si nemyslím, že by oni by měli nějak jako hodně šancí za to, že by dali balon za nás a že by nám to dělalo jakoby takový problémy. To si myslím, že jsme tam se sbírali, ale dělal nám problém ten druhý odražený balon a dělal v tom pro počátku jako to utkání nám dělal problém, že jsme tomu soupeři dávali hodně prostoru, nedostupovali jsme dostatečně a byli jsme v tom takový moc, že jsme tomu soupeři prostě dali ten prostor. Jo, nebyli jsme důslední v tomhletom, tak bych to pojmenoval. Bych se ptal na jednu věc, dneska se asi ukázalo, jak asi chybí Valenta, že jo? Taky ten střed hřiště, samozřejmě Valenta Dosky, si myslím, zase dynamický hráč prostě, ale nemůžeme se jakoby na tohle to ohlížet, protože jsou zase tady jiní hráči, kteří vlastně měli ten úkol, měli vlastně jednoznačný cíle a úkoly, který vlastně měli plnit, ale bohužel myslím si, že to bylo v návaznosti i na dalších hráčích, kde ten týmový výkon se skládá samozřejmě z nějakých těch individuálních výkonů. A když řeknu, tak některý opravdu z těch výkonů nebyli v pořádku u toho mužstva, takže pak nemůžeme pomýšlet vlastně na větší úspěch. Děkuji. Martin, tam se na tu slávu kolem Milana, nebylo to něco, co třeba může rozhodit to mužstvo, nebo ty to asi nemáš úplně rád, jestli to není před zápasem jako zbytečný, protože ani ten Milan nehrál nějak moc dobře a třeba na druhé straně Juroška taky ne, jakože ty křídla mi přišly dneska, že to bylo málo, ne? Asi jakoby, já to samozřejmě Milanovi přeju, asi to k tomu patří, ale viděl bych to taky na míň věcí, vlastně už něco proběhlo v týdnu a před tím zápasem už bych to jenom minimalizoval prostě ale nemyslím si, že tohle to nám zápas prohrálo. Mě vadí spíš potom na hřišti to chování jakoby těch hráčů a vadí mě, že vlastně jo, že třeba při tom prvním gólu, tak tam máme tři hráče, který prostě nesplnějí svoje povinnosti a který vlastně, když si to potom pustíte, tak se chovají laxně a to prostě ten soupeř samozřejmě nás tohle potom trestá. To mě vadí daleko víc, takže nevím, jako co bych k tomuhle tomu řekl. Určitě nám tohleto zápas neprohrálo, nicméně asi souhlasím s tím, že to mohlo být míň jakoby už před tím zápasem potom, aby ta koncentrace toho mužstva a Milana samotného vlastně byla lepší, ale nemyslím si, že by to mělo vliv na tu naši porážku. Ještě k té penaltové, nepenaltové situaci, asi to byla velká uleva, jak jsi to viděl třeba přímo z lavičky, říkal jsi, že to penalta by nemusela být? Čekal jsem vyloženě jenom na výrok, jakoby rozhodčí. Byl jsem smířený už s penaltou vlastně a pak, když se to zrušilo, tak samozřejmě jakoby to byla úleva v tom, že máme další možnost vlastně s tím výsledkem něco udělat, takže to určitě bylo jakoby pozitivní. Myslím, že i tomu se to tak cítilo, ale jak říkám, bohužel my jsme asi ten kontaktní gol potřebovali dát trošku dřív a hlavně pak, když jsme ho teda dali, tak prostě tam nebylo v pořádku znovu ta naše zodpovědnost, prostě znovu to otevření prostě té hry a jestliže máme vzadu vlastně Petra Rajberka, Michala Kadlece, tak by se prostě tohle nemělo, Mára Havlík tam byl v tu danou situaci, tak by se to nemělo stát prostě tohleto. Jo, to já nevím kam v tu chvíli vlastně, proč jsme to tak otevírali, že jsme tam nechali úplně volného hráče, ale hlavně nerozumím tomu, že ty Pardubice to doplnili v dalších dvou, třech hráčích a my jsme se nestačili vlastně ani přesunout, takže z tohohle jsem jakoby hodně smutnej, že vlastně v tomhle tom jsme nebyli důslední a v těch situacích a jak říkám, proto vlastně jsme to utkání nemohli ani vyhrát.